Čest pěst, vítám vás zpátky u zápasových vlogů. Mám 11 dnů do zápasu obhajova proti Piotrovi Vavřiňakovi a ladím, aby to byl koncert. Čeká mě jeden z posledních ostřejších kondičních tréninků, tak se pojďte na to podívat. Dneska, jenom bych se viděl cíleně, na tebe nebudu nějak zásadně jako řvát. Připravíš si to? Jo? To znamená to, co tam vlastně budeš mít jako za cviky, tak s dvouma dumbbellama hang snatch. Na hlavu, tam se zbyt 20. Téčko, rotace. A v podstatě slam ball. To jsou tři cviky, na které potřeba nějakým způsobem se připravit. A je to 10 minut ve středním tempu. No. Trošku intenzivnější warm-up. Dvě rest. A nebude to jakože konverzační tempo, to zase ne. Rozumíš. Tady nechceš jako ukladit nohy, ale bude to jako svížný, ale ne all out. Nebude to typický sprint, ale první kolo, druhý kolo. Asi uděláme to, že tohle co si asi dej na tabulku. Tohle to si jako zapamatuješ a to kdyby si jako někde skurvil, tak se jako nic moc neděje. Ty pěti minutovky točím furt dokola. Minuta pauza mezi nima. Pět. Minuta pauza. A celý. OK. Aby si člověk zapamatoval všechny tyhle cviky. Echo. To si pak hodím tamhle teda. Máme za sebou dopolední trénink, který nakonec nebyl úplně tak hnojný, jak jsem nejdřív očekával. Způsobené to více věcma. Dietou, která v této fázi už je náročná, jsem hodně kaloricky podseknutý a rozhodli jsme se, že pošetříme síly na specifické tréninky, to znamená sparingy, ostrý drily, lapy a tak dále. A já jsem jel na tyhle tréninky fresh, úplně mě to nerozsekalo tady na čince. Teď jsme se ještě domluvili na tom, že vlastně to spojíme. Odpoledne mě čekají lapy, to natočíme někdy příště, ale zítra jedu Prahu a bude tam pár zajímavých věcí, o kterých se rád s váma podělím a třeba někoho inspiruju dalším možnostem v tréninku. Tak zatiaľ! Tak dneska jedeme do Prahy. Zpráva, ale vy jste mu nedali šancu, dá se pojít v tom oktagoně. Tam bylo vidno, že jste se naozaj připravili poriadně. Já jsem byl přesvědčený, že vyhraju. Bohužel kvůli nějakým zdravotním věcem. Jsem teda, ak můžem, rovno prešel k otázkám. Nech vás nezdržujem. Na úvod bych se asi opýtal, že teda, ako se cítíte po zranění, keďže bylo to dost také bolestivé zranění a takéto úrazy se nehojí příliš ľahko. Slyšel jsem příběhy o tom, jak se to špatně lidem hojí, ale já musím říct, že po
většinu kariéry mám štěstí v neštěstí, že chytnu nějaký špatný zranění, ale na druhou stranu se mi to hojí dobře, bez komplikací, a to i v tomto případě, proto jsem se rozhodl i takhle narychlo do zápasu. Tak doufám, že mě to nějak jako extra neovlivní. Zase, já jsem měl týden pauzu po té zlomeně, pak jsem se vrátil. Tak žijem. Žijem. Dobře z ní znamená. Jakože pohodička, pohodička. A co, máme něco akutního? Jo, nemáme vyloženě. Jenom, a to už je to pryč, jsem se zaměřil víc na kopačky, louky a tak. Mm-hmm. Že by přišlo, takže i když jsem trefil jako holení, tak mě to píchalo v kotníku, jak kdyby mi trošku jako... Byl, pravý. Žádný změny. A fusky. Fusky taky, víš. Povol. Úplně povol. Spoj, přitáhnu špičky směrem k sobě. Ano, a pojď zpátky. Dej kolena k sobě. Co to bude. A teď jako kdyby si chtěl nechat ty nožky padnout směrem ven. Ní. Jo, takhle. Tak, super. Ne, jenom ven. Jenom ven. A drž si je. Přitáhni za palcem, víc, výborně, povol. Tohle, vy? Mm-hmm. Uh-huh. Cítil jsi to? Jo. Dobrý, viď, už. Yes. Ale je tam plná jirosa, koukej, pecka. Mm-hmm. Cítím. Parandička. Dobrý, všechno v kolení? Jo. Žádný ošklivý tah? Ne. OK. Je mi to bederku na to. Jo, ale jinak nic. Tak jo, mám za sebou fyzio u Káči. Doporučuju, pokud řešíte nějaký chronický anebo akutní potíže, fyzioterapeutů jsem vystřídal mraky, ale vyplatí se mi to jezdit sem do Hradce, posílám sem i kluky od nás, takže rozhodně dobrý tip. A teď nás bude čekat Winning Minds. A teda ještě nejdřív Sváča. Trošku na dietě už je to jako chudší, ale co už, pořád dobrý. Hraninka moc dobré papat. Masíčko moc dobré papat. Další lifehack. Pořídil jsem pod dlouhým algoritmování. Jo, zaalgoritmoval mě to, tak jsem pořídil horkou vzdušnou fritézu. A teda taky velká pecka. Usnadní to práci, rychlý to je, dobrý to z toho je. Těším se, až budu mít po dietě a udělám tam nějaký pecičky pořádně.